Dobrý den, přátelé, vítám vás u úvodního videa ke kurzu Jak nevyletět z prváku z matematiky. Proč tenhle ten kurz vznikl a co je jeho náplň? Za dobu, co učím lidi a pomáhám jim jako uspět na vysoké škole, ať už u zkoušek nebo u přijímaček a tak dál, tak jsem zjistil, že je velký rozdíl mezi tím, co po vás chtějí ke státní maturitě a co po vás případně chtějí jako k přijímačkám na ty vejšky a co potom potřebujete reálně při tom studiu na té vysoké škole. Dneska je to tak, že tím, že jako vznikla maturita státní, společná, že jo, pro všechny, tak hodně snížili laťku. A to znamená, že obecně lidi jako umějí té matiky míň. Vysoké školy na to musí jako reagovat, takže hodně zjednodušujou přijímací zkoušky. Dneska, když chcete se dostat z matiky na vysokou školu, tak toho zas až tolik umět nemusíte. Problém je v tom, že ty osnovy na těch vysokých školách se zas až tak moc nezměnily a oni pořád do vás musí dostat všechno, co bylo dřív. Jo? Takže najednou tady vzniká obrovský rozdíl mezi tím, co po vás chtějí k maturitě, po případě k přijímačkám, a mezi tím, co potom potřebujete při studiu na té vysoké škole. A dochází prostě k tomu, že když vám tyhle ty znalosti chybějí, tak se vám potom hrozně těžko chápe to, co vám tam vypráví, nějaký limity, derivace, integrály, někdy dokonce v prváku se řeší i diferenciální rovnice a funkce více proměnných a tak dále a tak dále. Jo. A najednou člověk zjistí na té výšce, Ježíš Maria, tohle já neumím, protože to po mně nechtěli k maturitě a najednou nechápu. Jo. Takže tenhle ten kurz je o tom, že doplňujeme znalosti mezi maturitou a tím, co reálně potom budete potřebovat na vysoké škole. A to znamená, projdeme si spolu několik témat nejpalčivějších. První témata jsou takové věci jako efektivní řešení rovnic, efektivní práce s výrazama, s mocninama, s odmocninama, různý triky s úpravou výrazů a tak dále. Jo. Budeme si samozřejmě ukazovat, jak se řeší poměrně těžký definiční obory u funkcí a budeme si hodně povídat o funkcích. Problém většiny vysokoškoláků většinou bývá v tom, že neznají funkce, že nevědí, jaké mají funkce vlastnosti, jak se ty funkce chovají a tak dále, jak spolu třeba navzájem interagují, když je třeba násobíte nebo když je mezi sebou dělíte a tak dále. A tohle to budou věci, které vám obrovným způsobem pomůžou u limit, u derivací, u integrálů. A vlastně potom i u diferenciálních rovnic, že budete znát ty funkce. Jo? Budeme si povídat o komplexních číslech, které dneska už se na středních školách občas ani jako nevyprávějí. Jo? U maturit potřeba nejsou, ale komplexní čísla budete potřebovat, až budete na vysoké škole řešit diferenciální rovnice. Nebo když budete rozkládat nějaký polynomy a hledat řešení polynomu, nebo kořenů polynomu. Budeme si povídat o analytické geometrii, uděláme si takovou rekapitulaci, hlavně na geometrický význam řešení soustav rovnic. Když máte jako soustavy lineárních rovnic, tak ty lineární rovnice buď to reprezentují přímky, nebo reprezentují roviny, a když řešíme tyhle soustavy, tak vlastně hledáme nějaké průsečíky nebo společné body těch rovin nebo těch přímek. Tak o tomhle si taky budeme povídat. Jo? Abyste, až budete v lineární algebře na vysoké škole jako řešit soustavy rovnic pomocí nějakých matic a tak dále, tak abyste si dokázali představit, co se zatím skrývá. Tak jo, přátelé, tohle to všechno, co tady v tom kurzu budeme probírat, na té vysoké škole budete potřebovat. Jo? Jsem si tím 100% jistý, proto jsem ten kurz natočil a věřím vám, že vám to hodně pomůže. Pokud třeba teď zrovna máte prázdniny, tak ideální způsob, jak se na tu výšku připravit, je si ten kurz pustit. Pod většinou těch videí jsou nějaký příklady k procvičení, máte tam hodně jako materiálu k tréninku, a potom pro vás ta výška bude, pokud budete chodit na přednášky a budete mít nějakého rozumného přednášejícího, bude mnohem jednodušší. Tak jo, přátelé, děkuju vám za pozornost, těším se na vás u prvního videa.